Takový hadráři a dělají našim pánům starosti. Ta ženská je prej moc hezká. Ta zavazadla jsem, pane Vejn, pouze provážel. A musel jsem za to zaplatit tolik, že mi nezbyl ani halíř. To chápu. 2000 zlatých není žádná maličkost. Máte velmi přesné informace. Asi obchodník lehce vypočítá. Potřebuju co nejdřív sehnat nosiče. Kdybych mohl navštívit krále Luaniku? Nesotva. Je na lovu. Ale zařídím vám to. Vy jste králův dobrý přítel? Smím vám nalít? Ne, děkuji. To osvěží po takové cestě. 10 hodin spánku mě osvěží líp. Jste velmi laskav, pane Vejn, ale tamhle čekají naši lidé. Mohl bych s nimi obsadit jezuitskou stanici? Je opuštěná. Víte, používám jako skladiště. A co ta kůlna u ohrady? Taková světlá a vzdušná místa. Jsem zvědav, co se z toho Vejna vyklube.